To je pohodička. Nemohl bych třeba natáčet takhle? Čau! Vítejte u dalšího videa. OK. Ne, tak to asi nepůjde. Čau! Tak jsme se právě dočkali něčeho, co spousta lidí už ani snad neočekávalo. Jo, hádáte správně. Ask a ty 51 je tady. Ale momentíček, tenhle ten díl bude totiž seriózní. Pokud jste viděli můj Ask a ty 20 nebo můj Ask a ty 40, tak určitě víte, o čem mluvím. Pokud jste to neviděli, nevadí. Prostě si z vašich otázek jenom nebudu dělat prdel a budu se snažit, aby tohleto video mělo přece jenom nějakou tu informační hodnotu. No a pokud to ani ještě teď nechápete, prostě nebudu v tomhletom videu odpovídat na otázky typu ojel byste radši pomeranč nebo svoje auto. Jo, i na takovýhle věci se mě skutečně ptáte. Já mám občas pocit, že mě sledují jenom samý narušený lidi. No nic, jdeme se vrnout na otázky. Myslíš, že se za tu dobu tvůj kanál hodně změnil? A v čem nejvíc? Jo, dobrá poznámka. Jo, je fakt, že můj kanál se za posledních asi 5,5 roku, co natáčím, celkem dost změnil. Když srovnáte moje videa třeba před 3 rokama a moje současné videa, jo, je tam nějaký rozdíl. Nevím, čím to je, jestli moje tvorba dospívá, nebo já dospívám. Ne, to je blbost. No zkrátka, já se neustále vyvíjím, nedospívám, jenom se vyvíjím. Ovšem vždycky se snažím natáčet videa, které mě samotného budou bavit. Vlastně se zastávám názoru, že youtuber by měl točit to, co sám by rád sledoval. No a to se v průběhu času docela dost mění. Mění se mi vzory, mění se mi priority, no a dneska se snažím ty videa tvořit trošičku víc osobitějc, než třeba před 3 rokama. Nicméně stále zůstává to, že natáčení videí mě neskutečně baví. Já vím, že to zní úplně strašně jako klišé. A ty, jaký dny vydáváš videa? Vážně, vydáváš, povol měkký i. Nebo spíš, jestli je vydáváš pravidelně, nebo ne. To měkký i povol mě tam strašně vytáčí. Takže milý, Miky. Je fakt, že v minulosti jsem se snažil vydávat videa pravidelně. No a od loňského léta jsem tak nějak tu pravidelnost zrušil. No a nemám žádný pevně stanovený dny, ve kterých vydávám videa. Nicméně, jak nad tím přemýšlím, docela rád bych tu pravidelnost vrátil. Co myslíte? Je to dobrý nápad, špatný nápad? Jaký je rozdíl mezi Martinem a Atim? Hnedka vysvětlím. Takže bych vám to asi ukázal na těchhletích grafech. Tady nic není. Na těchhletích grafech. Tohle to jsem já v roce 2010, tedy v roce, kdy jsem začal natáčet videa. Tehdy Martin a Aty byly dvě rozdílné osobnosti. Měli jsme jiný povahy, jiný chování, ale něco málo uprostřed jsme měli společného. Na tím přemýšlím, to je takový docela prasácký obrázek tohle. No nic, zkrátka, v té době jsme měli společný třeba tak jako vzhled, hlas, penis, no a zkrátka další tyhle ty povrchní záležitosti. Letošní rok jsme na tom trošičku jinak. Tenhle ten rok vypadám spíš jako čurák. Tenhle ten rok prošel Martin a Aty takovým drobným vývojem. Tenhle ten velký kruh, to je celá moje osobnost. A Aty se do mě hodně zapustil. Proč to pořád zní tak hrozně prasácky? Takže postava, která vystupuje na internetu pod přezdívkou Aty, hodně vychází ze mě. Samozřejmě jsou tady i věci, které s vámi nechci sdílet, to je prostě moje soukromí. A pak je tady minimum věcí, které Aty prostě dělá, ale ve skutečnosti Martin by je neudělal vůbec. Tak asi takhle bych to vysvětlil. Doufám, že jste to aspoň trošičku pochopili. Spíš asi předpokládám, že ne, protože neumím pořádně vysvětlovat. Každý říká, že svět spěje do prd. Z tvého pohledu, proč? No, já bych tohleto tvrzení malinka to poupravil. Já bych rozhodně netvrdil, že každý tvrdí, že svět spěje do prdele, ale tvrdil bych, že spousta lidí tvrdí, že svět spěje do prdele. Do prdele. Těch prdí je tady zase nějak moc. No, protože třeba takový jedinci, jako třeba já, si třeba vůbec nemyslí, že svět spěje do prdele. Ono je to asi hodně o tom, jak člověk celkově ten život vnímá. Jestli pozitivně nebo negativně. Protože ve světě se dějou jak dobrý věci, tak i ty špatné věci. A teď je jenom čistě na nás, kterým věcem my přikládáme důležitost. Pokud budeme vnímat ty špatné věci, budeme tvrdit, že svět spěje do prdele. Pokud budeme vnímat ty pozitivní věci, nebudeme tvrdit, že svět spěje do prdele. A celou tuhle tu otázku bych asi uzavřel úryvkem z textu z písně od Daniela Landy. Bílej jezdec jede tmou, bílej meč má... Ne, počkej, to je něco jinýho. Myslel jsem tohleto. Jen ty si ten, kdo svůj svět vidí, kdo miluje nebo nenávidí, tak sám si vyber, kam patříš. Jo. Takže jinými slovy, je to jenom čistě o postoji. Jak se k určitým věcem postavíte a jak určitý věci budete vnímat. Protože i na všem špatném je ve výsledku i něco dobrý. Samozřejmě pak i na těch dobrých věcech je ve výsledku něco i špatného. No jo.
OK, já si myslím, že pro tohleto video by to mohlo být naprosto vše. Dolů do komentářů mi samozřejmě můžete psát otázky do dalšího Ask a ty, ale chci vás poprosit, prosím vás, používejte trošičku mozek. Ask a ty určitě nefunguje tím stylem, že čím na větší blbost se mě zeptáte, tím je větší pravděpodobnost, že budete ve videu. Ne, to, že je něco nějaká kravina, neznamená, že je to vtipný. Takže se mě ptejte na nějaký normální otázky. Děkuju. Já se s váma pro tohle video loučím, mějte se, smějte se a čau.